Přátelé, dobrý večer. Vítejte na kanálu Game Smart ve středu 3.1.2024 v 19 hodin a 11 minut u hry Gothic Remastered, protože tohle je třetí video a předpokládám, že asi bude poslední, tak jsem se rozhodl to odpálit z menu. Celou tu hru pustím. Protože v tom prvním videu, kde jsem pouštěl menu, tam ten zvuk nebyl kompletní v ty nahrávací obrazovky. Takže se na to teďka podíváme ještě jednou. Pravděpodobně, že já tu hru pak budu hrát, nevím jestli do offline nebo do onlineu, ale když budu hrát do onlineu, tak to uvidíte ještě několikrát určitě. Jasně, tohle jsem překládal. Jo, no a tohle vlastně vy jste neslyšeli, protože mě se vyměnili zvukový výstupy, jak se to stalo, to je jedno, prostě musel jsem rychle přehodit, aby to nebylo v pohodě, no a tady tohle to bylo hluché místo, tak kdo to v prvním videu toho litoval, že to minul, tak teďka se tady může kochat. Když ty hudby, já teda můžu říct, že to připomíná teda podstatně, nebo zásadně to připomíná tu hudbu z původní jedničky. Tak jo, continue. My jsme dostali úkol dojít někam do nějaký věže a tam něco vyřešit, že jo? No, musím říct, že jako tahle série, minimálně to první video z ní, se začalo hned během prvních dvou nebo třech dnů řadit mezi nejúspěšnější videa vůbec, které jsem na tomhle kanálu kdy udělal. Což mě jako velmi potěšilo, že? Hey, you're back. What do you need? Do you know how to use that sword? The pointed part is for killing. Keep that in mind when you're in front of the snapper. Okay. Tak jsem trošku v časovém presu, doufám, že teda to tady dohraju. Já jsem fakt čekal, že to bude hodina, a ne tři nebo čtyři možná. Protože mi paralelně jede Strain Home. Tam jako brutálně nestíhám, mám co dělat, abych dodržel svůj závazek, že budu teda zveřejňovat jedno video každý tři dny. Ještě na to hrou Zaklínače, tak se mi to plete. Ale tady je výtah. Jako tenhle v základní hře určitě nebyl. Jo, to mám udaný něco na tohle z levy, ale to jsem bohužel udělal jinak. Já to nebudu asi jako nějak moc. Zdá se mi to, nebo ta hudba je jak z Zaklínače. Ale pěkný. Tak jsme ho uklovali. Já se musím podívat na to ovládání ještě jednou. Protože jak jsem hrál Zaklínače, tak se to jmenuje Target, Change Target, Light Attack, Heavy Attack, Parry. Jo, Parry. Jak člověk ty hry hraje dvě z třetí osoby, tak fakt je to jako problém. Huh?
Jo, 5 minut, a pryč už, já si myslím, tak 2. Moment, a jak byl ten dodge? Původní hře oni vždycky začali jako hrozit a až pak vystartovali. Tady nechci chcípnout, jo. Tak. Tady kol. Jako já to nebudu vůbec hrotit. To je tohle. Rusty longsword. Or nugget. Naps. Okay. Tohle se mi zdá, že si jedu po prdeli. Známe s tím Pridera. Tak. Tady je zabalený ten důl. Přilákat na jídlo, ok. Jako jednoho dám, to je OK. Check. Snapper, to je ono. Jo. Tak tohle je náš bosák, přátelé. Wow.
No, tak ho prostě budeme kolovat tak dlouho, jak bude potřeba. A to bude asi dlouho potřeba. Stamina play, to je prostě boje. Ale jako jo, rychle dovnitř, rychle ven a ono to půjde. Mry je v půlce, přátelé, mi to ještě nakonec půjde ten kombat, tyjo. Teda, fuj, to bylo těsné. Ale můžu si dát... Já si během boje můžu dát to uzdravovátko. Tak to je zdar, to je dobrý. To už se mi líbilo v Jakuze při boss fightech, v té nule, co jsem hrál a ještě nedohrál. Mě tam napadlo při tom prvním kombatu. Tak, achievement zabij snapera. Vlčíte se. This smells awful. How can they use this garbage to lure wolves? Něco dobrýho. Arrows, coin, beer, ok. Jináct. Jsem čekal, že to bude tak půl hodina, a nezdá se, to bude zas na celou hodinu, fakt že jo? Protože já jsem si dal, určitě vás to moc zajímá, prát bundu a říkal jsem, ok, 50 minut. A to mě akorát tak vyjde. It's closed. I'll need something to open it. Okay. Mám scavenger sandwich. Pull lever, zatáhnout za páku, hele. Tamhle vidíme krásný výhled. Ale teda dovedl bych si představit, že takhle v mlhách to jako nebude muset být pak v plné hře. Vypadá velice pěkně, jasně v tom příkopu, tamhle brána, jako jo, poznávám to, to věž poznávám určitě. Tamhle vzadu tu věž taky. Bariéra, že jo, nad náma. Jinak prosím vás, na to koukáte a nevíte, o co jde, jo. Já jsem to v tom prvním videu říkal, mě bála docela hlava, tak jsem to měl takový, jakože... Na něj prostě jsem začal hrát na to, když mě nebylo nějak extra dobře, ale OK. Stalo se, no a zapomněl jsem jako říct, že tady jde o to, že ti, hele. Tady jde o to, že tohle byla vězeňská kolonie, že jo. Já automaticky jsem vycházel z toho, že všichni, kdo se na to dívají, to znají a ví. A
Oni chtěli udělat bariéru, aby se nikdo nemohl dostat dovnitř, nebo tak nějak to bylo. No prostě ten experiment jim failnul a ta bariéra, každý se může dostat dovnitř, ale nikdo se nemůže dostat ven, prostě je to naopak. Jo, takže ne úplně ideální situace. No a oni mě tam hodili, že jo. Když mám doručit dopis. A od té doby už to hrajeme spolu. Ale krásný výhled na tábor tamhle. Ale jo, týzvy je to dobře. Ale recipe. Hrajeme všecko. Tady jsme recept na roast beef, jo. Rozkoumávat se tyhle ty hře vždycky vyplatilo. Prdele, ti spijou, nebo co s nima je? Dále mi dost, jako. Skoč, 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 skoč. Seru na to, rozumíte, jako jo. Šel jsem na to, že to jde, ta hra mi to umožňuje, tak to budu dělat, protože bych se tady z toho zbláznil. Pamatujte si na ten první kombat, ne? Tak jo, jdem to tam dát, kolik 18 minut. Sjedem to tím výtahem, ne? Asi jo. To je něco, co by se dalo zabrat. Jsi říkal, jestli mě poženou na ty vlky jako zpátky do ty, oblasti, kde je to jezírko, kde to hoří. Já si myslím, že až do tábora mě ta hra nepustí. Jako tohle toto by byla asi ta hodina. Já si myslím, že teď to skončí. Kolik to je, nebude to směšný, nebude to 20 minut, tak dobrý. Mohl by tam být nějaký malý outro, ještě nějaký teaser, nějaký video nebo něco takového. Což mě vůbec jako nevadí, protože já se musím vrátit k Last Train Home. Abych vás nepřipravil o ty videa z toho, z té hry. No, stalo mě to pár borůvek, ale v pohodě. Všecko zvládnu. Come on, rookie, get a move on. Wow, you're back. And in one piece. I wasn't expecting this. Yes, it's been a very easy mission. It was enough to slay a huge wolf and a killer snapper, and all with this crappy sword. I told you, this guy has what it takes to do the job. Good job for a rookie. Take this, and remember, you can always come to me at the old camp. Well, that's very generous of you. Not generous, smart. If you need protection, I can provide it, for a small price. As long as you can afford it, of course. Yeah, Bloodwind doesn't lift a finger if there's no ore involved. That's his philosophy, isn't it?
More or less. Well, rookie. Now I need you to go up to the watchtower and extinguish the beacon. You remember I'm new here, right? What watchtower? In the colony, we use old abandoned towers to send messages remotely. A good flame is usually seen many miles away. That's it. Normally it would be enough to knock on the door. But after the incidents of last night, Gomez has improved the security. And that's why the old camp soldiers will only open the door if they see that signal. Where's the watchtower? You can go up the road or take the elevator, as you prefer. It's at the top, near where Bloodwind saw the snapper. Once you're there, you can use this key to open the door. Tam, kam jsme se měli dostat, jsme tady dostali klíč. A zhasneme signální oheň. Dobrý. No ale vzhledem k tomu, že tahle ta fáze měla trvat jako v základní hře, já nevím, no asi 20 minut tak moc, jo, dostat se dolů do toho tábora. A tady to trvá 3 hodiny. Tak můžu říct, že ta hra je 9x tak dlouhá. Jestli se jim to teda takhle podaří natáhnout, jestli to není nabušený jenom v těch začátcích takhle, tím contentem. No nic, tak jdem. Tam čekám, co tam bude zase za výmrt, jo. To prostě nebude jako normální, to prostě bude zase mega katastrofa. Hele. Budeš mít bak, kde seš ty, píně tady. Vy se v jedničce museli, myslím, zabít mečem, tyjo, to nešlo takhle rozšlápnout, no, udávat toho pozor, aby člověk nesekl někoho jiného, koho neměl. Myslím, nejsem si jistý, tady byl most, a ten most spadl. Hm. Jako ty barvy jsou takový, je to takový rozcený celý, no, chtělo by to trošičku jako ubrat. Jsme říkali, je to monitorem, není, je to mým okem, jo, už si na to někdo v komentářích to jako vypíchl, že to úplně není jako dobrý, vynikající, ale bavme se o tom, že to je beta nějaká, pozdní, proč ne. Dáme jim šanci z toho udělat pecku, bo já minimálně dám. Dobrý jsem říkal, tak prázdná flaška berem, prázdná flaška, prázdná flaška. Jo, to je pěkný. Ale kdyby, že jo, člověk jako něco viděl, no, nebylo to v těch mlhách. To si taky myslím, že má co ještě dočinění s betou. Ale taky není moc velký ten svět, ta kolonie, jo, popravdě řečeno. Když to srovnáme teda s dnešníma hrama, tak vůbec. Uvidíme, jestli tady přifouknou nebo ne, zatím se nezdá. Pusti. Tak, fire signal. Completed. Okay. Jdem zpátky a tam bude určitě nějaká, něco se tady stane, to nebude, jak už mi teď bude vřet dveře, jako díky kam můžeš jít, hele, už je tady. Ho spolu budeme zabíjet, nebo něco se stane. Takže fakt konec. End demo, finish game. No tak jo, 24 minut, jdem na to. Bude nám něco ukázáno, řečeno, nebo jenom? Welcome to your new home, rookie. And this is just the beginning.
Za mě dobrý. Za mě rozhodně dobrý. Dokončí hru. Dobrý. Tak necháme dojít titulky, ne? Nebo? Když už jsme to dohráli. Kingdom Come jsme, myslím, taky nechával dojet. Ale schválně, jestli bude nějaký německý jméno. Reinhard Police, tak to je asi německý police. Je německý jméno. Richard Pere Ansgar Jan, určitě Němec. Daniel Kandil, může být. Kandil, Kandil, Barreras, hodně Španělů. Planels, Planels to určitě ten, Němec, OK. Ernst Zatzinger, tak Němec, jo, jich tam dost. Tak to dělají Němci, tak to bude evropská hra, tak fajn. Němci a Španěli, no, tady vidím. Hele, prodeje, aha. Číňan. Aziat minimálně. THQ Nordic, Adriene Lauer, Erik Wüstemann a Clemens Kreuzer. Tak to jsou Němci jak poleno. Nebo německý mluvící minimálně. Předpokládám. A ono už to tam vysí od roku 2019, jo. To se mi nechce věřit. No jo, no, tak máme 27 minut, slabou půl hodinku. Odpovídá tomu. Hele. Survey. Můžu se účastnit. Ty. Průzkum mínění o té hře. Já se podívám, jestli to tady. On jenom problikne monitor, možná se to otevře někde jinde, nebo už je to. Víc, zkusíme, co to udělá. Jestli to neodevřelo třeba v tom. Ale tady. Ale tak takhle to vypadá, přátelé, já vám to ukážu. Abyste viděli teda to komplet, když už tady spolu ten čas trávíme. Já se to tady jenom tady stvorím. A to jsem nechtěl špatně. Hned to budete vidět. Tady. Survej. Tak, šup. A je to tam, mě teďka teda nevidíte už. I když já to dám pořádně, abyste mě i viděli, šup, abyste viděli, s čím umím pracovat. A takhle to vypadá. We will have news about the whole Gothic Playable Teasel project for you soon. Thank you for participating. THQ Nordic team. Tak se zdá closed form, no, že už to je teda ukončený. Já jsem to tak nějak neměl na radaru, jako pár měsíců určitě, jo, ale jako ne, že by to tady teda mělo viset 5 let. Dobrý, tak jo přátelé, já vám moc děkuju za pozornost. Tímhle teda se s váma rozloučím a uvidíme se u nějaký další hry. To Last Train Home je fakt dobrý. No a za každou reakci na každý video, za každý odběr nebo palec nahoru budu moc rád, že jo. Motivuje to samozřejmě to uznání, když člověk si s těma hrama, když je to taková vášeň a dá si s tím tu práci člověk, aby to měl zvětšněný i s tím svým ksichtem. Dobrý, já se tady přestanu cintat pentli, je to přesně půl hodina, takže díky moc, zatím, čau.